Protein C60 užívám přibližně 14 dní, možná o trošičku déle. A za tuhletu dobu relativně, řekněme, krátkého používání jsem zaznamenala takové dva hlavní účinky. Používám ho v režimu 2 mokalžiček denně, to znamená jednu mokalžičku si dávám ráno na lačno a druhou večer těsně před spaním. Když ho užívám ráno, tak mi úplně odpadá potřeba dalšího jídla, to znamená, mám, řekněme, dostatek energie na to, abych vůbec nemusela dodávat tělu tu energii zvenčí. A co je na tom ještě zajímavého, je, že mi úplně odpadla taková ta potřeba mlsnout si něco, to znamená i ty chutě se úplně stabilizovaly. To je pro mě hodně zajímavý účinek. A druhá taková zkušenost energií byla, když ho užívám v noci, teda ne v noci, ale večer těsně před spaním, tak jsem si říkala, jestli ta energie mi nebude bránit ve spaní, v usnutí a následně ve spánku. Tak jako třeba se to děje, kdybych si dala kávu nebo Coca-Colu. Ale ukázalo se, že to je úplně jinak, že ta vlastně jedna lžička, kterou si vezmu těsně před tím, než jdu spát, tak mi to tělo vede do takového sklidnění a harmonie. Mám pocit, jako kdyby ta energie jde do těch míst v těle, kde se jí nedostává. A celé tělo se tak jako úplně zharmonizuje. A daleko snadněji se mi pak usíná. A i ten spánek mám pocit, že je mnohem hlubší, mnohem kvalitnější a dokonce se mi zdají i sny. Takže to je pro mě docela zajímavá a nová zkušenost, protože sny se mi zdají málo kdy. Ten další účinek, který jsem během toho užívání zaznamenala, je spojený s očistou. To užívání proteinu C60 hned na začátku vedlo mé tělo k takové intenzivní potřebě se očistit, takže se zvýšila frekvence vyprazdňování. A to bylo vlastně takhle prvních pár dní, pak se to tělo jako kdyby už očistilo a tuto potřebu už nemělo. Nicméně ten zážitek toho jako kdyby lehkého těla nebo mnohem lehčího těla je opravdu jako hodně výrazný. A dokonce jsem zhubla 1 kilo během prvních 5 dnů užívání proteinu C60. Ale ne tak, že by se mi ta váha zredukovala na úrovni svalů, ale myslím si, že to je právě tím, že se tělo zbavilo všech těch zbytkových nánosů nebo usazenin, které prostě tam někde v něm zůstávaly. Takže to mi ten protein, jak mu říkám soukromně, tedy protein C60 přinesl jako ten další účinek. Používám ho, jak jsem říkala, 2krát denně a vždycky tu dávku té jedné mokalžičky se snažím v těch ústech dobře proslinit, dobře proválet, tak aby to tělo si z toho vzalo to nejlepší a to nejdůležitější pro to své fungování. A teď jsem si ještě rozhodla, že bych tím, jak mám zážitek s tou energií, zkusila ten protein využívat předtím, než jdu meditovat, aby mi ta energie podpořila tak i harmonizaci na úrovni mysli. To znamená, aby se trošku ta mysl stabilizovala a ta meditace byla hlubší. Takže uvidíme.